přátelé, já vás zdravím. Je sobota, je 15.10 a právě se zavírají přední dveře, protože všichni cestující na Hromnice, Žichlice už nastoupili a autobus odjíždí a jedna ze zastávek na téhle trase je Česká Bříza, odkud já pocházím. Tak jsem tak nějak chtěl říct teďka do toho videa ahoj autobusíku, nebo ahoj autobuse, to je jedno. Pozdravuj v Český Bříze, ale pak jsem si říkal, neřeknu to, protože už není koho pozdravovat. Už tam nikoho nemám. Jenom vzpomínky. Takže tady ještě vidíte autobus. Hromnice, Žichlice, čau. Tamhle úplně vepředu je 361 na Všeruby. A Thailands je autobus, kterým já pojedu. A pojedu do Třemošný na pivko. Protože přemýšlel jsem, že když jsou ty Vánoce, že bych se do té České Břízy podíval, ale ono tam není lautr nic. Na co koukat, lautr nic. A přece jenom ta Třemošná je kousek a aspoň si tam člověk může v tuhle tu dobu dát pivo. Jo, v té České Bříze jaký funguje nějaký kulturák, ale myslím si, že až úplně večer. A někdy jsem tam byl a mě tam nějak prostě tam nebaví. A říkám, jinak tam fakt nic není. Takže není důvod tam jezdit. Takže přátelé, mějte se zatím. Tady je to ještě na dlouho. Fronta velká. Tak čau.